Thank you.
Na escalete, na escalete cada um viu qual. Jak zde mám do druhého kola robí já? Tak a do druhého kola nám Bírka E. Zdenda Zeman, výborně. Pojď Zdendo. Zdenda bude druhý místo. Pojď Diana Mezula Nikola. Máme tady první ženu. Diana Mezula Nikola. Výborně. Startovním číslem 110. Diana Mezileníková první. Diana Mezileníková to je. Já jenom koukám. Já jenom se je to jako 410. To mistrně republiky na 15. Ta hvězda. No, to je mistrně republiky. Já, Meky a takovou. Sadba na mistrovství světa. Martin Černý. Do druhého kola a teď úplně máme. První dorostenec. No, myslím, ale to první místo, výborně. A já bych se postupoval a tady nám všechno si běží do dalšího kola. Tak jména jsou tady. Teďka se nám bude starat tady Honza. Tak, i druhého dorostence. Pan Pejša je tady, zatleskejte někdo mu. Pan Škrlán. Druhý místo dorostlice. A třetí místo... Kara Platacková, druhá žena. Matias Stejbal a druhá žena Cíl Platacková Vára. Nám doběhla i Eliška Dudryková, to je první dorostenka. A Malina. A ta Malina nám dělá do druhého kola. Marian, tak ještě běží druhý kolo. Jirka Plzalska probíhá cílem prvního kola a Eliška Dudryková. Třetí místo. Dorostenka. Tak, výborně. Já všechny závodníky poprosím o vracení čepu a startovních čísel, až vydecháte, pak se občerstvěte. A tady máme další závodníky do druhého kola. Koukušané, chyba za tebou. Kyle Luka. Luka Silec. Nechala, zmáčnem se trochu. Potleskejte panu Pavlišenovi, to je velký potlesk. Máme další ženu, Cíle. Alena Kutníková. Šesté místo v ženách. Do 44 let. Se stavovým číslem 107 proběhla Veselá Lizová. A další dorostenek na tom místě Šárka Nagemeňská. Další dorostenec v cíle. Tady Kuriš. Tak už vás poprosím o vracení čipu a startovních čísel, odčerstvěte se. A půjdeme společně fandit klukům, kteří
už zběhnu do druhého kola. Krásný nakaz. Takže to zažití občerstvé, máte tam plnou kapelu, teplý jonťa, teplý čaj, jestli to je něco ostřejšího a samozřejmě něco z zakoušníky. Thank you.
Tak za to ještě pro ty, kteří doběhli, poprosíme, vracejte nám všechny startovní číslo a pojďte se občerstvit. A budeme společně fandit mužům, kteří někteří budou bílí, kteří budou fáni, kteří... Ano, tady máme muzika svojimi cíle, vrátný čas 20.50, gratuluju. A já zase tady šipalo, tady osa. Neutralizujeme.
Lukáš Moko a Kondrat Paně. Martin Černý. Martin Černý, Šílek, Prstelný, Stokorkovia. To jste Martin Černý, ten trenér Deněho. Jsou ty výhody. Dobrá, rozprává je druhá síla, takové číslo 26, 28, 17. A rozklonit moc teda. To si nám přálo, já doufám, že se všem běželo dobře, až ti běží teda. Pačová, klik se na paní Pačovou. Ano. Pan Pejša, je tady, zatleskejte panu Pejšovi, že to dokázal. Pan Malý Cílek. Další muž na 180 let. Velká gratulace. Marian Valek je tady, pozor na něj. Marian Valek. A dnesky se nám výjeli. Lukáš Beránek, kde si nám ním je, pak je sáska. Musí mají svůj závod za sebou. Jo, malý země. No, jsem tak maličko. Mám tam 8 minuty na tebe, na 34, no. Ale jak je to na...
Dobrý.
Grazie.